Pěkný den, je tu další díl krajského magazínu. A tentokrát si jeho prostřednictvím můžeme připomenout slavnostní atmosféru koncertu Vlaky naděje. V libereckém kostele svatého Antonína Velikého se uskutečnil unikátní program k poctě Syra Nikolase Vintna. Tento muž před začátkem druhé světové války zachránil životy téměř 700 židovských dětí. V té době se mu totiž prostřednictvím speciálních vlaků podařilo zorganizovat jejich převoz do Anglie k novým rodinám. Od začátku druhé světové války uplynulo už 80 let. Na jeho odvahu a hrdinství se ale vzpomíná dodnes. Příkladem toho byl nedávný koncert Vlaky naděje, na který se osobně dostavilo i několik takzvaných Vintnových dětí. Těch, které se před válkou rozloučily se svými rodinami a odjeli do Londýna vstříc novému a pro ně tehdy neznámému osudu. No, já jsem měla jenom maminku, no ale samozřejmě člověk nevěděl, co bude, že jo? A my jsme to neprožívali jako nějakou velkou tragédii, protože nakonec, kdyby nebyla válka, kdyby nebyl holokaust, tak jsme se mohli vrátit. A mě se jako často, jako potom novináři ptali, jestli bych byla schopná to taky udělat a poslat svoje děti. No samozřejmě, protože maminka je vzor a když to udělala maminka, tak samozřejmě bych to udělala taky. Koncert připravila Technická univerzita Liberec ve spolupráci s římskokatolickou farností. Dalšími významnými partnery pak bylo i město Liberec a Liberecký kraj. Mě samozřejmě jako velmi dojalo, že nás poctili návštěvou tři dámy, které před těmi 80 lety sedly v Praze do vlaku. A ten vlak je odvezl daleko od rodičů a když jsem o tom přemýšlela při tom večeru a při tom zpívání a těch příbězích, tak mi vlastně došlo, že o tom přemýšlíme, že před 80 lety, ale ta realita je taková, že nedaleko od nás vlastně ten příběh válek děje stále. A vlastně od druhé světové války, když se na to podíváme z hlediska celého světa, tak nepřestal. Podobné myšlenky se nejspíš honily hlavami většině návštěvníků koncertu. Atmosféra v kostele byla velmi emotivní a osudové příběhy Vintnových dětí dojaly nejednoho posluchače. Když přišla válka, tak jsme chtěli oba bojovat za naši zemi. Prohlížejí naše doklady, potom nás vedou k lodí. Všechno je tu tak neznámé. Ale nikdo nemá zbraň a nikdo na nás nekřičí. Tiskneme se k sobě a upíráme pohled na to, co je před námi. Já se tomu celkem bráním už jako se do toho vracet, ale tento večer byl opravdu výjimečný a moc děkujeme, bylo to teda dojemný, hodně dojemný a krásný. Děkujeme za veškerou empatii a lásku, která byla do toho večera vložena. Dneska večer to pro nás vážně bylo něco jiného, velmi dojímavého a já jsem s velkou radostí teda přiletěla. Což jsem neočekávala, ten krásný sbor a ty malé děti. Kromě sborového zpěvu a silných příběhů Vintnových dětí byla část večera věnovaná také vzpomínkám na samotného Syra Nikolase, neboli Nikyho, jak mu říkali, zachráněné děti. On byl bezvadný a on vlastně neměl rád, když se vždycky mluvilo o minulosti. Niky vždycky myslel na budoucnost, protože říkal, že z historie se nikdo nic nenaučil. Jednou jsme večeřeli a servíka šla kolem a řekla si, how would you like your coffee, jak chcete vaši kávu, řekla hrníčku, ne bílej nebo černý, tak to byl on. Nikolas Vinton byl optimista s vytříbeným smyslem pro humor. Zároveň ale uměl odhadnout vážnost situace a udělal velký skutek pro lidstvo. Kdo ví, jestli by se takový hrdina našel i v dnešní době. O tom to vlastně dneska bylo, že jsme se sice potkali s úžasnými dámami, které díky štěstí, prozíravosti a odvaze svých rodičů přežili, ale někde jinde možná jsou jiné děti a jiní rodiče, kteří na tu záchranu čekají také. Já jsem hodně vděčná v životě a já bych jako chtěla, aby každý věděl, že to vlastně nežije jenom pro sebe, že jsme všichni jako ve velké jednotě a že štěstí můžeme prožívat, hlavně když to prožívají ty kolem nás a že máme k tomu jako přispět ze všech sil.
Zazněly poslední tóny z koncertu Vlaky naděje a končí i krajský magazín. V příštím dílu zavítáme na veletrh práce a vzdělávání Eduka My Job Liberec. Na viděnou.